Tak ahoj, já všechny zdravím při velikonočním pondělí. Při tomhle vysílání nebudu sama, ale mám tady parťáka, velikonočního zajíčka, takový trochu scary. Dostala jsem ho darem od své úžasné spolubydlící. Ráno na mě čekal na stole u tulipánů z kosatci. Jsme teda doufám, že to byly kosatce. No, takže doufám, že nebude vyrušovat. Nicméně pro dnešní video jsem opět namátkou jako šahla do knihovny a vytáhla jsem tuto útlou knížečku od argentinského autora a novináře Carlose Marie Domingueze. Je to skutečně útlý počin, novelka. A přijde mi vtipný, že zrovna na tuhle padla moje ruka ze dvou důvodů. První je ten, že před asi dvěma dnama jsem tady jakoby nahrávala o tom, jak je pro mě literatura důležitá, že by měla být důležitá pro všechny. A tahle knížka není o ničem jiném, než o knihách, o referencích na ně a na více i méně známé autory. Je to jakýsi druh, asi by se to dalo označit za svým způsobem magický realismus, nebo jsou tam nějaké prvky magického realismu, ale jak je vidno i z obálky, tak dům z papíru, ten papír referuje ke knihám a tenhle ten dům ve skutečnosti je postavený z knih. A druhá taková vtipná záležitost je ta, že teda v originále ta knížka se jmenuje Casa de Papel, La Casa de Papel, a jak mnozí fanoušci budou vědět, tak před pár týdny nebo před týdnem a něco Netflix vypustil a další řadu notoricky známého stejnojmenného seriálu, se kterým to sice nemá vůbec nic společného, ale i tak mi to přišlo docela vtipný. Tuhle knížku jsem navíc získala úplnou náhodou, že jsem byla na nějakém knižním beletru a někdo mi tam doporučil, tak jsem ji vzala a bylo to příjemný, skutečně příjemný překvapení. Rozhodla jsem se, že místo slov dneska přečtu pasáž z té knížky, která hovoří za vše a hovoří o tom, jak knihy mění lidské osudy. A doufám, že se ta pasáž bude líbit, mně se líbila. Tak. Na jaře roku 1998 si Bluma Lennonová v jednom knihkupectví v Soho koupila staré vydání básní Emily Dickinsonové a když na prvním nároží dospěla ke druhé básni, přejelo ji auto. Knihy mění osud lidí. Z některých z nich se po přečtení Sandokana stali profesoři literatury na dalekých univerzitách. Siddhartha, dokázal obrátit desítky tisíc mladých lidí na buddhismus, Hemingway z nich udělal sportovce, Dumas převrátil na ruby život velké spoustě žen a některé, a nebylo jich málo, dokonce zachránili před sebevraždou kulinářské příručky. Bluma se stala jejich obětí. Nikoli však jedinou. Leonard Wood, starý profesor klasické filologie, ochrnul na půl těla, když se mu v knihovně zřítilo z regálu na hlavu 5 svazků Encyklopedie Britannica. Můj přítel Richard se zlomil nohu pádem ze žebříku, když se v poličce své knihovny pokoušel umístit na správné místo Faulknerův román Absalone Absalone. Jiný přítel z Buenos Aires ve sklepení Národního archivu onemocněl tuberkulózou a jednou na večer jsem byl v Chile svědkem toho, jak čísi pes v záchvatu vzteku sežral bratry Karamazovi a na místě zdechl. Pokaždé, když mě babička přistihla, jak si v posteli čtu, domlouvala mi: přestaň s tím, což pak nevíš, jak jsou knihy nebezpečné. Mnoho let jsem si myslel, že se mýlí, ale čas dal a babičce nakonec přece jen za pravdu. Tak jo, já vám přeju hezké velikonoční pondělí ještě jednou. Podporujeme literaturu, čtěme a mějme se co nejlépe. Ahoj.